Tak to nevede. Nadřeli jsme si, že? Jo, jo, myslím, že tyhle zápasy bývají nejtěžší z pohledu jako mentálního. Myslím, že pro nás, pro všechny to byl skvělý mentální trénink. Takže proti ochotně bránícímu soupeři, který neustále i hrozil svýma rychlýma hráčem vepředu. Takže za mě jako jsme rádi, že jsme vyhráli, i když bych si představoval jako samozřejmě jiný výkon, ale jako jak se říká, nejsme kapela, aby jsme každý týden jako vždycky to klapalo, že jo, a všechno, takže my aspoň máme co na čem pracovat a musím říct, že pak druhý poločas jsem cítil energeticky trošku víc, že jsme si proto šli a myslím si, že nakonec o ten gol zasloužený vyhráli. Děkuji, Jirko, jo, se daří. Já, díky moc. Honzo, první gol tady zdal tady v Kunovicách. Je to tak, byl to první gol a je důležitý, že pomohl k výhře a že máme 3 body a posunuli jsme se na druhé místo v tabulce. Jakže viděl celý zápas? No, herně se nám asi úplně nedařilo, ale tím, že jsme do toho šli jako naplno, tak jsme si asi výhru zasloužili víc a řekl bych, že zaslouženě jsme nakonec vyhráli. Díky moc, ať se ti daří dál střelecky. Díky moc, ahoj.